Tak já se omlouvám, že vás tahám tady do země zvenku, ale mám tady nějaké obrázky, které jsem chtěla ukázat. Chtěla bych trošku teda objasnit ten název, on je takový možná zavádějící, já jsem nad tím přemýšlela dneska, protože samozřejmě islamofobové se nikdy nehlásili k feminismu, a naopak si myslím, že docela proti němu vystupují a bojují. Ale je tím míněno to, že zejména v posledním roce třeba v souvislosti s uprchlickou krizí a s debatami o islámu a tak dále, se dost často tady objevuje ten argument skrze práva žen a tak dále, což by možná na první pohled mohlo se zdát, jakože má snad něco společného s feminismem, ale rozhodně to tak není, jak si právě ukážeme. Tady s těmi argumentama je problém v tom, že zaprvé vlastně zneužívá tu feministickou myšlenku pro nějakou rasistickou politiku nebo retoriku, což je jako problematický samo o sobě, protože feminismus samozřejmě jakožto emancipační hnutí odporu proti útlaku je v rozporu s takovouhle politikou, myslím, což z principu. A druhá věc, která s tím souvisí, je ta, že opět tak si ukážeme, tak sami tihle ti lidé, ti islamofobové vlastně mají postoje, která popírají skutečná ženská práva, tak jak je chápe feminismus. Což je něco, co budu ilustrovat právě nějakých těch obrázcích a tak. Nacházíme se teda v nějaké zvláštní situaci, kdy vlastně najednou lidi, kteří se nikdy o žádný ženský práva nezajímali, najednou se zbudili a začali jako zvonit na poplach, že tady nám hrozí nějaký hrozný nebezpečí a že bychom se před tím měli bránit, což je prostě problematický. Především proto, že to vychází z nějaký představy, že Evropa nebo naše civilizace je v tomhle tom směru nějakým rájem na zemi, kde žádný takovýhle problémy neexistují, což samozřejmě není pravda, už to tady padalo v těch předchozích projevech. Já bych se jako specificky ještě věnovala dvěma tématům, které jsou zvlášť často zmiňované v souvislosti právě s islámem. Je to, první z nich je téma sexuálního násilí a násilí na ženách. Asi všichni jste zaregistrovali, že takovým velkým katalyzátorem této celé debaty byly události v Kolíně nad Rýnem, kdy došlo teda k nějakým organizovaným útokům na ženy ze strany údajně tedy jako muslimů. Nevím, nakolik se to skutečně prokázalo, jestli tak bylo, nebo ne, to jedno celkem. A to vlastně vyvolalo hroznou debatu o tom, jak tyhle ty lidé vlastně nejsou kompatibilní s naší civilizací, protože nevědí, jakým způsobem se máme chovat k ženám a tak dále. Já tady mám statistiku Průzkum Amnesty International ze září roku 2015 na téma znásilnění, který se dělal v České republice. A v tom průzkumu, z toho průzkumu vyplynulo, že zhruba 60% Čechů si myslí, že žena je za znásilnění zodpovědná nebo spolu zodpovědná. A to ve 45% lidí se domnívá, že žena je za znásilnění zcela nebo částečně zodpovědná, pokud se chovala koketně. Zhruba stejný počet respondentů, 43%, jí připisuje spoluzodpovědnost v případě opilosti. Podle mnohých si žena o znásilnění koleduje také, pokud je vyzývavě oblečená, myslí si to 37% respondentů, pokud neřekla jasné ne, 37% respondentů, pokud sama prochází opuštěným místem, 35%, nebo pokud se o ní ví, že měla mnoho partnerů, 28%. Tohle to je výzkum, který teda se odehrál v září, to znamená pouhých pár měsíců před těmi silvestrovskými událostmi a vidíme, jak to vlastně nám je vidět úplně jiný pohled na tu problematiku sexuálního násilí. Takže tady jako dochází k nějakým konfliktu dvou vysvětlení toho problému. Na jedné straně tady jako evidentně existuje skupina lidí, kteří si myslí, že jako znásilnění je něco, co se žena může sama, na druhou stranu. Pak tady ale se tvrdí, že teda i to něco strašně barbarského, co do naší společnosti nepatří. Co teda, že jo? Prostě
To, k čemu směřuju, je to, že tohle je prostě pořád hrozný problém v naší společnosti. A ten tady existoval už dávno předtím, než tady byl nějaký uprchlíci a tak dále. Takže jo, zajímavý třeba je, že úplně první reakce ze strany starostky Kolína bylo, že začala vydávat rady ženám, jak se mají chovat, aby se něčeho takového do budoucna vyhnuli. Po samozřejmě zasloužené kritice došlo k tomu, že ta debata se přerámovala nějakým způsobem a došlo se k tomu, že tentokrát teda na vině nejsou ženy, ale je na vině islám. Což jako samozřejmě taky je špatná odpověď. Jo. Zajímavý na tomhle tom je, že tahle ta retorika vlastně umožňuje vytvářet dojem, že prostě sexuální násilí a takové vlastně spojené věci jsou záležitostí těch lidí někde jinde, těch lidí z té jiné kultury, a tím to vlastně umožňuje potvrdit tu představu, že u nás takovýhle žádný problém neexistuje. Já tady mám, jo, já jsem to skoro zapomněla, tady mám takový zajímavý graf, já nevím, jestli to k přečtení, ale ta čísla udávají procento lidí, kteří si myslí, že příčinou domácího násilí je provokativní chování žen. Je to jako poměrně šokující. V České republice si to myslí 60% lidí. Což nás umisťuje tak zhruba do půlky, jako v rámci celoevropského srovnání. Což jako samozřejmě celou debatu o muslimech jako staví do úplně jiného světla. Až vám někdo zase bude říkat, že muslimové mlátí ženy, tak Češi taky mlátí ženy a 60% lidí si myslí, že to je vlastně docela v pohodě, protože si za to vlastně můžou sami nebo něco takového. Prostě jako není to zdaleka tak jednoduchý, naopak my tady máme spoustu dělat z těch problémů a tvářit se, že to je jinak, je prostě akorát nějakým nástrojem nějaké rasistické politiky. Tak. Pak tu je ještě tak to další obrázek. Tohle my jsem už částečně zmiňovala Soně, takže já to projdu velmi rychle. Tohle je report Gender Gap z roku 2015, který srovnává země světa prostě v celkovém hlediska rovnosti pohlaví. Tak Česká republika se umístila na 81. místě. Před námi jsou takové země jako Rwanda, Nikaragua, Namíbie, Jižní Afrika, Mozambik, tak náhodně vybírám, Kazachstán, Tanzánie, Botswana, Mongolsko a tak dále. Takže nejsme na tom rozhodně vůbec dobře v tomhle tom směru. Pokud jde o rovnost platů, tak jsme dokonce na 109. místě. Ze 145 zemí, to zase vše poslední třetina. Takže... 2015. Jo, takže opět, jestli tady někdo jako tvrdí, že jako nějaký muslimové nám tady přinesou jako špatný zacházení se ženama, tak se ženama zacházíme špatně už teďka. A zvládáme to bez jakýchkoliv jako muslimů, kteří tady žádní nejsou. Stejně jako už zmiňovala částečně Sonja v tom svém referátu, tak rovnost žen v České republice a v Evropě prostě není něco, co by bylo samozřejmé. Když tyhle ty islamofobé argumentují nějakou západní civilizací, nebo jak tomu říkají, tak by se skoro zdálo, že ženy vždycky vlastně jako měly práva v západní civilizaci, tak to samozřejmě není. Některá ta práva vlastně jsou poměrně nová. No, prostě jsem to říkala, že jste to slyšeli, ale jo, jde o to, že to není něco, co by bylo jako nerozlučitelně spjato s naší civilizací. Je to něco, co se muselo tvrdě vybojovat a za co do dneška pořád ještě se musí bojovat. Tak. To byl úvod jenom... nebo tak představení toho, že
to ani u nás není zase tak růžový, takže nějaká jako představa, že někdo jiný nám sem přinese problém, je stále zcestná. A druhá věc už je vyloženě, souvisí teda s postojem českých islamofobů, tím myslí se konkrétně teda Blok proti islámu a s ním zpěté osobnosti. Tam je zajímavý podle mě všimnout si ty retoriky, kterou používají, když o tomhle tom problému mluví. Protože tam právě jako vyvstane přesně potom ten rozdíl mezi těmi lidmi a nějakým skutečným feminismem. Tam se samozřejmě mluví o té ochraně našich žen, což je prostě, když se nad tím člověk zamyslí, hrozně jako problematický pojem. Za prvé, tam úplně chybí ty jejich ženy, ty druhé, ty jako nikoho nezajímají. Ačkoliv jako nepochybně taky jsou v situacích, kdy potřebují nějakou podporu, pomoc a tak dále, aspoň tedy verbálně, už nic jiného. Ale ne, tak to nikoho nezajímá, protože samozřejmě o ženy tady nejde, jde tady o nějaké my a oni, nějaké kulturní jako vymezení se vůči těm druhým. Souvisí s tím i to, že tedy chráníme naše ženy pouze v té míře, v jaké jsou pro naši společnost nějakým způsobem užitečné. K tomu já se ještě vrátím, ale myslím si, že je v tom skutečně zakořeněn tenhle ten jako postoj, kdy žena má nějakou funkci a pokud ji jako neplní, tak do té společnosti vlastně nepatří. To potom ještě se k tomu vrátím v dalším bodě. Druhá věc, která souvisí s tím, co jsem říkala před chvílí, opět jako bráníme naše ženy před něčím cizím, ale jako co tam chybí je, kdo je ochrání před jako námi, no, samozřejmě, protože ještě v té statistice, co jsem četla na začátku, tak tam z toho samozřejmě vyplývá, že většiny třeba násilí na ženách se dopouštějí jejich partneři, kolegové a tak dále. A to tahle jako formace samozřejmě úplně vypadává tenhle ten problém. Jo? Tam je zase ta představa, že v naší společnosti žádný jakýhle problém není. A třetí věc, která je asi podle mě nejpodstatnější, souvisí s tím, že tady ty ženy figurují jako jakýsi pasivní objekt, který jako sedí a někdo jiný ho jako chrání a nikdo se ho vlastně neptá na to, jaký má na to názor, nebo jestli by třeba náhodou jako nevím, jo, nechtěl ten problém řešit jinak, nebo tak. S čímž souvisí i zajímavý fenomén, kdy jako, kterým jsou víc jako hysterický reakce těl z těch lidí na to, když se nějaká žena odváží s nimi nesouhlasit. Je to vlastně velmi paradoxní, vzhledem k tomu, jak moc nás vždycky straší, že ti muslima jsou ty barbaři a tak dále, ale potom sami ti lidé jsou schopní vyhrožovat znásilněním a tak dále, když se objeví nějaká žena, která s tím nesouhlasí. Tak a tady už přicházíme k těm obrázkům. To, že zajímavým fenoménem, který v té oblasti asi je určitě potřeba zmínit, jsou naštvané matky, což je jako velmi podivná organizace. Já když jsem se prvně začala trošku věnovat tomu tématu někdy v březnu, tak už tehdy tam byl znát nějaký antifeministický jako moment, ale nebyl ještě zas tak zřetelný. Takže tady je první obrázek, kde si to přečtete. To je taky krásný motivační plakátek. Jo, tak to by ještě, totiž ještě nevypadá zase tak hrozně. Jo. Tam, ale ačkoliv už i tady třeba hned to první odrážka, nezávislá žena vadí slabým mužům, kteří ji neumí ovládnout.
tak je v tom cítím implikováno, že teda ty správný silní muži umí tu ženu ovládnout a vlastně je to správně. A vlastně bychom to tak měli chtít. No, dobře, tak to jenom tak jako... Jo, tohle to ještě není tak hrozný. A pak tady je tohle. Což jako já moc nevím, jak tomu rozumím, protože ta věta podle mě moc nedává smysl, ale přijde mi to jako nějaká snaha bojovat za právo na sexistickou reklamu. Což jako by taky vlastně asi zajímavý a celkem běžný prvek, který jako jste zaznamenala xkrát, když nějaké ženy bojují proti feminismu, tam je takový ten moment toho, že ta správná žena se nepohoršuje nad sexistickou reklamou nebo sexistickým vtipem, protože chápe, že jako ty chlapi to nějak potřebují nebo něco. Tak tam to jsem všechno zajímavé, ale... Tak. A tady už je tohleto, jo? Tak to je... tady se... Tady jako... To je jako... Já moc nevím totiž, jak tohle... To je to chápat, jako... Aspoň nějaké výsledky, že? Jo, jo. Jako vůbec nevím, jakým způsobem, jako co tam je za myšlenkovej pochod mezi jako feminismem a islámem. Že fakt dělají ženský? No. Je to prostě nějaký for? Ne. Hrindová je opravdu ženský. No je, no. Jo. Tak. Tady... Jo, a tady, ještě tady je to nejlepší. To je buď s námi, anebo proti nám. No. Konec. Tak, tady je ale to, co mi přijde jako opravdu skutečně víc fascinující na celý ty věci. Prostě tady je jako velmi konzervativní pohled na genderový role, samozřejmě. Jo? Žena se má chovat jako žena a muž jako muž. Žena vytváří teplo domova, muž má ženu chránit. Jako naprosto jako totálně konzervativní pohled na to všechno. Což jako vytváří samozřejmě otázku, proč teda bojujou proti jakýmu si konzervativnímu islámu, když mají stejný názor na tohle. To, jo. Prostě oni tady na jednu stranu se hrozně budou pohoršovat nad tím, že islám údajně diktuje ženám, co mají dělat. A pak jdou a sami tady diktují ženám, co mají dělat. Jako je to jako vlastně hrozně vnitřně nekoherentně nesmyslný postoj. Takže jako otázka, jako, co k tomu říct. Ale přijde mi to vlastně velmi jako fascinující svým způsobem. Jo. No. Tak. Dobrý, a ok, ale už mi zašel, myslím, nejde, to tady nechám. jo, věc, co jsem chtěla říct na závěr, která je možná jako lehce ožehavá, ale protože takhle, myslím si, že bychom se možná skutečně měli pobavit o tom, jaký je vztah islámu k ženám, protože je samozřejmě jako problematický, stejně jako u všech ostatních světových náboženství. Jo. Můj osobní názor, kdyby bylo po mým, tak já bych byla ráda, kdyby islám, stejně jako všechny ostatní náboženství, neexistovaly, protože zvláště z pohledu ženských práv jako jsou všechna tato náboženství problematická. Ale samozřejmě momentálně jako skrze prostě uprchlickou krizi a tak dále, my jsme tlačeni do nějaký pozice, kdy vlastně musíme obhajovat. A moc vlastně nejde jako z toho problému vymanévrovat, ale myslím si, že jako je to otázka, o který možná by stalo za to se bavit, protože si myslím, že tady možná na to dobrá platforma, takže to dávám do diskuze. Každopádně hlavní poselství v tohle slovo by mělo být, že teda islamofobové, kteří hájí práva našich žen, vlastně žádná práva moc nehájí. Rozhodně ne způsobem, který by z našeho pohledu byl jako přijatelný. A je důležité těmi věcmi přemýšlet,
nenechat se tím zbobnout nějak, což si asi myslím, že tady nikomu nehrozí, ale jo, z mýho pohledu skutečný feminismus chce samozřejmě práva pro ženy, ale nikoliv na úkor práv jiných ohrožených skupin, jak mi jsou například jako uprchlíci a tak dále. Takže no, to je asi celé.